Dneska už konečně dohrajeme Last of Us Remaster. Tak, naposledy jsme skončili tady v nemocnici, kurde, plno těch sraček tady je. Co mě vážně sralo. Včera jsem byl dost už najebany. Takže jsem to nedohrál. A taky, ty vole, někteří jsou zvyklí streamovat. Klidně aj 8 hodin, 10 hodin a tak dále. Ale já, kurva, jsem včera streamoval normálně 7 hodin a 22 minut a nějakých pár sekund. Takže u mě to není zvykem, že? Nazdar, Luky. Kurva, jak já, jak některé ty sekce nesnáším, ty vole. Tu nikdo není, tam jsou ty šuliny. Kurva, musíme tu kapečku projít. Je tam ještě sekundu. Tak, doufám, že mě slyšíte dobře, že nic neblbne. No, tak plno lidí teď nadává na JRC. A ty vole, já jsem si od JRC nikdy nic nekupoval, ani bych si nekupoval. Já vždycky přes Heureku se snažím najít co nejlevnější prostě hru, nebo playák, nebo televizi, nebo cokoliv prostě. A jako co je ověřené, tak CZC je dobrá ta firma. Jako, proč ne, ty vole, já jsem si tam už párkrát koupil. Tak. Aby jsme se pohnuli z místa. Ten je už dole, to je jasné. Vezmeme si munici. Tu jsme to celé prolezli. Jen se vracíme, že? A člověk nikdy neví, kdy narazí na ty hňupy. To je to. Tam je znak. Tam by mohla být odznak, nebo jak se to řečeno, přívěšek. Tak se tam půjdeme podívat. Zatím tu nikdo nemá. To si vezmu. Jinak, ještě bych, co bych chtěl udělat. Protože na YouTube furt si stěžují lidi, nebo spíš YouTube si stěžuje, že prostě nechce, aby v hrách byly hry, hudba. Pokaždé, co dám na YouTube video s Twitchem, tak je stížnost na určitou nějakou hudbu ve hře. A to mě sere, jako furt stížnosti, ale já bych to i tak přehlížel. Ale co je horší, že
to video, ten stream, co jsem nastreamoval a dal toho na YouTube, nemohu speněžnit. Tak jsem si říkal, kurde, že kde to může být, že bych tu hudbu stlumil. Hudba. Úplně minimálně. Stlumil jsem úplně hudbu na minimum. Protože jestli to chci potom hodit na YouTube, tak aby si nestěžovali a nepodávali stížnosti, že na autorské práva, jak za to můžu, že to v té hře je, ta hudba. A kvůli toho mít znemožní zpeněžnění. To je jako je blbost. Že? No tak jsem to tu hudbu stlumil na minimum. Jde tam slyšet, ale tak jenom lehulince. Je tu nějaký šulín? Nikde nevidím. OK. Tu by mělo být něco, kurva. Aspoň si myslím, vždycky jak ten znak je, tak něco tu je. A vidím, že nic. OK. Jinak, zdraví nového čeda. Já už to neřeším. Tu je jeden šulín. Kud mi půjde? No, tu mi určitě ne. Co mám? Mám nějakou sklenici? Ne, nemám. To si vezmu. Odlákám potom ho. Tu je dalších několik šulinů. Ne, ty jsem už zlikvidoval. Ty zmrde! Kam jí zdrháš? Dobré, no. Tak na tebe použiju plamenomet. Trošku pozdravíš se. Se strejíčkem. Nazdar! Tyvo, toho to nestre... Pičo, on má... On má nomé taky. To jsou šuliní, kurva. Pojebaní. Nazdar. Hello, guys. Motherfucker. Tak. Luk se nás svědčil tady. No ještě v dám vojáky, kurva. Luk, to je trošku... Na hlavu, ale vím, že jsou tam, takže to je hlavní. Tu je další znak. Tento tu prochází jak šulín postižený. Ale kdybych ho obešel, počkej. Ty jsi mě nevšimli normálně, že by tak lehce šlo tiše zlikvidovat? No dobrý. OK, no.
Sypni ty hajzle. Na křivé strany do piči. Kurde, jak v těch filmech bych to chtěl takhle v té hře, jak vezmeš ze zádu, ne, a jenom druhou rukou podřežeš krk, kurva. To by bylo luxus. Aspoň já bych si to užíval takhle. Kurva, ale proč to nejde vzít? No, ber. Ještě tu máme asi tři šuriny. Kurva! Oni jsou tu všude, no. Ti šulíni. Oni mají lepší zbraně, no. Kurva! Pojebani čuráci. Čo, já jim tam teď hodím ten grancek, vole. To jsou zmrdi. Ty vole. Tak to bude záhuje zlikvidovat ty čuráky, když to jsou vojáci, kurva. Ale pro mě nic není těžké, kurva. To dáme. Moment. Musím si otevřít chat, bo... No, furt... Já to mám na telefonu, chat. Ale, Davide, neskoušej na něho angličtinu, pro boha. Čekám, až se trošku pohnou, vole. Ty ještě žiješ? Zmrde? Ty vole, té munice fakt není moc, ty vole. A jich tu je jak pokokot. Fakt jak pokokot. A, ah, tu je. Kurva, kam zdrháš? Šoulo. Do piči. Kurva! Do prdele s nima. Už si připadám jak herdin, kurva, který chcípa po co chvíli. Jsem ho nedávno sledoval, jak to hrál. Říkám, ty vole, on je stokrát horší než já, ty vole. A pak najednou dub sleduju a říkám, ty vole, trošku... To ti nepomůže, kurva.
Smrt. Ty vole, jich tam je. Pičo, to není možné. Herdin 2, ty vole, Herdin 2, to piči. Co? Co se tam probírá, kurde, na tom chatu? Se musím podívat. Hele, většina streamerů mají nadupaný komp. Já nemám. Pro mě to je tím horší. Kdybych měl nadupaný komp, tak přes Teamlabs si nastavíš různé okýnka, různé alerty, ale musíš si to před... jakoby zaplatit normálně a ne pěknou částkou, že? Ale kdybych měl ten nadupaný komp, tak by ten stream vypadal hodně líp. Tak samo ty alerty, všechno. Takže nepočítejte, dámy a pánové, že hned všechno ty pinty bude, že? Já jsem teď přednedávnem zprovoznil vůbec ten Twitch, abych vůbec mohl tady streamovat, že? Těch čuráků tu je dost, jo. Tu je další. Potichoučku je likvidovat. Oni si přijdou, ti čuráci. Oni přijdou. Tohle mikrovonka se znakem. Všecko. Kde je další čurák? No ukažte se. Nic? Jo, tam je jeden. Jo, jo. To radši si vezmu pistol, normálně. Zmrde. Aha, další voják. To je zmrt. Kurva. Oni si mě tady otloukávají, ty vole, normálně ti čuráci. Chcípni. Ty vole, oni si fakt mě otloukávají. To jsou čuráci. No pojďte. Fuck! Fuck! Kurva. No dělej, vylez.
Kurwa, się wedle. Ty wolę z taką... Kurwa, patrz, furt takhle zpátky a tam zpátky, vole, jak ču... Totální šulíni, vole. Nadechejte se rajského plynu, čuráci. Kde jsou ti čuráci? Ale mohl bych se ulečit, že? Tu je jeden čurák. Tu je druhý. No prolez to. Druhý běží. Jo, oni mě chcou obklíčit, jo. Pičo. Nebreč, koupím ti slona. Růžový jo, chlupatý jo. S vybroškem na předku, s hnědkou na zadku, kurva. Aspoň budeš si co hrát. Ne tady fňukat jak čubina. To si vezmu. Ještě nějací by tu měli být, si myslím. Ale vezmu si tu lékárničku, kurva. Tak, paráda. To jsem chtěl. Ty vole, já si nemůžu vyrobit. No, tak to spíči, no. Na to mám málo. Moment. OK. Běž si urobit nějakou fajnou večeři. Ty na čubino. No neví, co je to čubina. Luky. Nejsi znalej? Ne, že bych se ti chtěl nějak vysmívat, ale to v dnešní době všichni ví, co to je čubina. Trošku jsem je smažil, no. Ještě, že ten plamenomet jsem měl, jo. Ale ještě by někdo měl být do píči. Nebo ne? Podíváme se. Nevypadá, že by tu někdo byl. Asi jsem je všechny zlikvidoval. To uvidíme. Začnu po mě střílet. Co to tu máme? To si vezmu. To bychom mohli vzít. To něco ještě svítí, co to tu je? To už máme. To je šíp, ale ten se zlomil. O ty debily. Dobré, no, takže musíme teď najít východisko nějaké.
Zkusme se dostat, protože ta nemocnice je kurva velká jak svíňa. A někde musí být východ. Tam dolů skakat určitě nebudu. Kurde. Ta nemocnice je velká jak svíňa, ty vole. Já furt chodím dokola, že? O, to jsem tady málem zapomněl. To si vezmu. Kudmi bychom se mohli dát, že? No, kdyby to byla aspoň nějaká mapka nebo něco. To třeba tady chybí v téhle hře, no, to mě sere. Že člověk může tradit jak píča, ale a přesto nevíš, kde máš jít, že? Jsem přemýšlel právě tady, že jak jsou zablokované ty vole, tak nejde ani oddělat. Ale to si vezmu. Kurva, tak kde teď mám jít do prdele? Zapeklí to je. Tady. No jo. A do píči, tu budou vojáci 100%. No jasné. No jasné. Ty vole. Tři? Nazdar, čuráci! Cípni! Proč nechceš cípnout, zmrde? Ještě jeden tam musí být. Ještě jeden tam musí být, 100%. No je tam. Vylez. Tak, máme ho. Co mu nejcí? No. Aspoň něco. Dobré. To bychom měli. Zabili jsme 3 čuráky na ho. Pár střel. Jožuži. Cipni! Kolik vás tu ještě do piče je? To je nějaká sekta, vole, vojáku, nebo co, vole? Každou neděli v nemocnici budou si čuráky kuřit navzájem. Možná se nějaké děvky objeví. A pokud ne, tak si budete čuráky kuřit sami navzájem. Amen. Takže nahoru, alebo dolů. Tak, slyším další vojáky. To si vezmu. O lala. Přehrávat si to teď nebudu, bo kurva, nevím, jestli tu nejsou vojáci.
I když bych mohl si to pustit. Tyjo, teď ale zkaz. To naj, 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 tak kde to může být? Ty vole, tady ty vzkazuje. Eli, aha. Přehrát. April 28. Marlene was right. The girl's infection is like nothing I've ever seen. The cause of her immunity is uncertain. As we've seen in all past cases, the antigenic titers of the patient's cordyceps remain high in both the serum and the cerebrospinal fluid. Blood cultures taken from the patient rapidly grow cordyceps and fungal media in the lab. However, white blood cell lines, including percentages and absolute counts, are completely normal. There is no elevation of pro-inflammatory cytokines, and an MRI of the brain shows no evidence of fungal growth in the limbic regions, which would normally accompany the prodrome of aggression in infected patients. We must find a way to replicate this state under laboratory conditions. We're about to hit a milestone in human history equal to the discovery of penicillin. After years of wandering, make a difference. And bring the human race back into control of its own destiny. All of our sacrifices and the hundreds of men and women who've bled for this cause. Of course, will not be in vain. Ty si normálně děláš srandu, Luky. No jo, ty to víš, co to je do piči. Spíš ohultost. To piči, jsem si mal lékárničku. Místo toho jsem si zapanul lahev. No nevadí, nevadí. Tak. Ještě bychom to mohli... Fotorežim to seru. No víc to nejde, kurva. Digital efekty, jo, jo. Dobrá, no. Jdeme se teda podívat, co tu máme. Tu bude nás boj pičo jak cip, ne? Prázdné jak cíp. Kurva, tuto je prázdný do piči furt. Bože, každá místnost volá nic. A ti čuráci vojáci mi tu nic nenechali. No jo. Prdel je. Že jak člověk kuří před... a má masku ještě na sobě, kurňa, tak všechno kurňa do očí mi leze. Skoro. Ale člověk si zvykne. Já chci nějaké vojáky, kde jste vy čuráci, nějaký spis. Eli to nezvládá. Když tak si to stopněte. Já moc na to čtení nejsem. Dobrá. Určitě tu jsou nějací vojáci. 100%. To by nebylo ono. A zatím tu žádné nevidím. Nějaký lutík tady na boku? Nic. A? Nějaká místnostka? Je tu někdo? Haló? Nikdo.
Žádná piča tu není. Jen mi přijde, že jsem se tu kurva vrátil, ne? Mrdám na to, proběhnu to. A? Za moje pozice. Mrdám tě! Mrdám tě, volové! Čudy na čau! Další mrtvola! Kurva! Vy si nedáte pokoj, co? Vy šulini. Tak vám tam hodím menší zábavičku. Papej! Papa! Další mrtvola! Další piča dole! Počkat, teď na ně udělám buffy buff. Buffy! Eniky, beniky! Chcípni! Ty jedna špíno! No, tak to má být. Jeden, druhý. No, to bych mohl zlikvidovat. Jde mi přímo do rány. Čukuj! Mandar! Mrde! Chcípni špíno, chcípni! Oj! Kurva, kolik tam je? Tři? No, to proběhnem. Ololololo. Mě nedostanete, čuráci. Počkej, teď půjde tady, že? Stopro. Kurva. Kam utíkáš, zmrde? Vedle. Kurva. Kurva. Mám lékarničku do prdele. Já si je fajně obejdu. Kurva, škoda, že není nějaká lékarnička. Let's check over here. Go check over that way. Shoot! Go around. Ty čurák! Ty čurák! Tači, zmrdí mě na seru vždycky. Je to možné. Já jsem si všiml právě u jednoho streamu, že řekl, že už s Terezou není. Kurva, já se zapalím sám, ty vole, já jsem píča. Čus. Yeah.
Te picia! Potřebuji lékarničku, kurva. Dělej, vylez. Headshot! Ty vole, on se ještě postavil? A nevidí mě. Tuk! Pomaloučku, ale jistě. Já si je trošku osmažím. Ty to jak snáš, kurde. I'm gonna find you. What was that? Catch! Jaj. Kurva, proč nechceš chcípnout? Vole, střílíš ho do hlavy a on se naštane. Ten, není to piča? To pičí. Já už bych byl dávno mrtvý do prdele s takovou. Čurák z brokovnici, bacha na to. Vylez, vylez. Super. To bych potřeboval, tak. Tam je. Vylez. Kurva, proč nechcípneš? To je čurak.
Ty vole, jestli on ještě stane, tak to je největší pičovina, co může být. Kurva. Já nevidím normálně. Učí nás finskou akci, kurva, ej. To nepotřebuju. To projdu. Vždycky mě ti tři čuráci zabijí. Počkej, ale mohl bych tam hodit, jo. What you got? Nothing. What about you? What's that? Puch! Nic? To si děláš prdel? To nebuchlo. Vylez. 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 Pičo, oni nevylezou, oni jsou zašití. A čekají na tu chvíli, kurva, kde já nebudu se soustředit a jeb, vole. No, to vám seru. Motherfucker. Tak, poslední čurák. Ještě jeden. On je schválně zašitý, ten noob. Počkej, schválně. Už tu nemá? Ne, já jsem je zlikvidoval, to je dobré. OK, ty vole, ale to bylo tak. Předivím, že to nevybuchlo, radši. Počkej, co to je? To si vezmu, doufám, že nevybuchnu sám. O sobě, počkej, já si podívám tu nějaká munice. Tak ji seberu. To už je plno. Dobrá, to by bylo. To si vezmu. Podívám se na chat, co jste mi psali. Jasné. Takže do těch dveří tam mám jít, jo? OK. Největší prdle, jak on všechno blokuje, ty vole. Je tu někdo? Zase další magneťák, kurva. Ježišmarja. A, ženská. Žensko. Ta jedna kurvička. Here's a
chance to save us. All of us. Takže začít psát knihu? Ty na kurvičko? Nazdar, čede. I'm not about to kill the one man in this facility that might understand the weight of this choice. Měla bys, ty kurvičko, psat knížku. Volat tak dlouho. Chybíš mi. Oh, I miss you, Anna. Your daughter will be with you soon. O, dobré. To je zlouhavé jak cip do piči. Tak. Proběhneme to tu. Čekaj, podívám se, jestli tu něco není, ne. Ťuky ťuk! Je tu někdo? Jsou umyvárny? O! Operační sál? Co to? Sweet Jesus. What are you doing in here? Co asi tu dělám? This is our future. Think of all the lives we'll save. Co mám jako urobit? No, necháme. Zachraňujte. Mějte se s fanfárově. To kurva nejde. Já se nemůžu dostat zpět? No dobrá, no. Tak, použiju bolestnou pistolku. Tak co? Položíš to, nebo nepoložíš? Tak to polož. Polož tu zbraň. Jo, ty mi chceš vyhrožovat? Tak si běž vyhrožovat někomu jinému, jo? Shut the hell up. Tak se bojí, kurva. No tak rozil mě nožíkem, no. Tak co mám robit? Oh, čubino! Žebek tě, kapečku! Kapečku! Pohrál si s tebou? No pojď, nebuď taková, já to s tebou tak nemyslím špatně, neboj se, já jsem hodný, Lucifer. No tak co, nechám tě, tak co to tu máte? Kurva neříkej, to je Ellie? Vy zmrdí! Oh, shit. Dvojací skurvenci. Shit. I'm getting you out of here, girl. I got you. Teď budeme muset utéct. Uni. Takže musíme zvolit jinou taktiku. Jinde utéct. Kurva. Papa! Vy zmrdí!
Jako, nevím, jestli chtěli zachránit nebo ji zlikvidovat. Spíš mi to přijde, že ji chtěli zlikvidovat. Prej strašně operujeme. Zmrdí. You can't save her. Even if you get her out of here, then. Ale můžu ty čubino. How long before she's torn to pieces? No, si nedostala. That is if she hasn't been raped and murdered first. It ain't for you to decide. It's what she'd want. And you know it. Look. You can still do the right thing here. She won't feel anything. Ne, to neudělej. Ty jsi to udělal? Neříkej, že jsi to udělal. Ne, já neudělal. What the hell am I wearing? Just take it easy. Drugs are still wearing off. What happened? We found the fireflies. It's a whole lot more like you, Ellie. People that are immune. There's dozens, actually. Ain't done a damn bit of good, neither. They've actually... They've stopped looking for a cure. I'm taking this home. Sorry. Sorry. To je všechno. Wait. Let me go. Please. You just come after her. Dobře ty. Ten se s tím nesral. Rovnou tu čubínu odpřelil. Ty vole, ta rukavice zhoršila, koukám. Should be a straight shot through here. All right. It's actually kind of pretty, ain't it? Yeah. Takže za Ellie mám jít teď, jo? Dobrá, no. All right. Now watch your head going through. Here. I got it. Feeling my age now. Tak to je zajímavý konec hry. Ne, že ne. Ne, že ne. Think the two of you would have been good friends. I think you really would have liked her. I know she'd have liked you. I bet I would have. Oh. Look down there. Sure. It's a little bit further now. I got you. All right, come on.
Hey, wait. Jsem zvědavý. Kde ve dvojce začneme? To jsem zvědavý. Back when I was bitten, I wasn't alone. My best friend was there. And she got bit too. We didn't know what to do. So she says, let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together. I'm still waiting for my turn. Ellie. Her name was Riley, and she was the first to die. And then it was Tess. And then Sam. None of that is on you. You don't understand. I struggled for a long time with surviving. And you, no matter what, you keep finding something to fight for. Now, I know that's not what you want to hear right now. Swear to me. Swear to me that everything that you said about the Fireflies is true. Tak já vím, že to vypadá dobře, jinak bych to nehrál. I swear. A to už je konec. Tak to je, dámy a pánové, konec. No, dohrál jsem to do konce, jsem rád. A můžu se těšit a doufám, že pátek dojde druhý díl, který mám předobjednaný. A bude to pecka, dámy a pánové. Už se těším, jak svíňa. Normálně jsem nadržený jak svíňa a těším se. Velice. Jsem zvědavý a budu se opakovat, kde začneme. Last of Us 2. Jsem zvědavý. Kdyby mohl být song. A já tak rád kozy. A já tak rád kozy. My tak rádi kozy! O! Kumpany! Psíci. No, můžu něco dát. Proč ne? I když jsem plánoval něco jiného, ale OK, no. No. Tak nepíšte ve skupinovce a přijďte na
Můj další stream. Ale musíme počkat, než to kurva dojede, kurva. Speciální blablabla. Přeskočíme. Že bychom dali DLCčko? Last of Us? To můžeme. Aspoň to nemusím přepínat, kurde. Tak, chcete povolit zobrazení výukové to během hry? Ne. Tak, snadná, normální, těžká, přeživší. Já dám normál, klasika. Nic novýho. Ale počkejte chvilku, já to zapnu po druhé, aby to tady tohle video bylo finální, takže dejte mi pár minut, tak 2-3 minutky a opět jsme na streamu, tak zatím.